Dobrý den, přátelé. Je úterý 8. srpna, před chvílí odbyla šestá podvečerní a před námi je pokračování včerejšího monitoru, které nese název Co se nevešlo do včerejšího monitoru? A je toho věru hodně, a tak proto neotálejme a hned se do toho pustíme. Jako první je tu Edward Curtin a Global Research. Jak se tolik američanů naučilo přestat se bát a milovat atomovky? Poprvé byl tento článek publikován 7. července letošního roku. Sociální psychóza je rozšířená. Slovy britského psychiatra Lengra podmínka ocizení, spánku, bezvědomí, vypadnutí z je stavem normálního člověka. Nemluvil o šílenství, blouznění, slintání, bytí hlavou o zeď, ale o samozřejmém přijetí světa, který balancuje na pokraji jaderného vyhnutí. Abych vzal ten nejextrémnější příklad, ale jistě je jen jeden z mnoha. Bezcitné přijímání a podpora psychotických vládců, kteří prosazují jadernou válku prvního úderu, je velmi běžné. Jaderná politika prvního úderu je politikou Spojených států. Nedávno jsem napsal článek o nebezpečích 14 amerických ponorech Trident. Tyto ponorky neustále plují pod oceány a nesou 3360 jaderných hlavic, což odpovídá 134 400, 400 hirošimských bomb. Všechny jsou na spouštěči prvního úderu. A ty jsou samozřejmě doplněny o všechno pozemní a vzdušné jaderné zbraně. Můj názor nebyl příliš komplikovaný. Nyní, když vláda Spojených států zrušila všechny smlouvy o jaderných zbraních a nadále eskaluje svou válku proti Rusku na Ukrajině, jsme blíže jadernému zničení než kdykoliv předtím. Tento závěr sdílí mnoho vážených myslitelů, jako zesnulý Daniel Ellsberg, který zemřel 16. června letošního roku, a jehož kniha Stroj soudného dne – Spověď plánovače jaderné války z roku 2017 jasně ukazuje, že jaderná válka vedená úmyslně nebo omylem či náhodou je velmi možná. V měsících před svou smrtí varoval, že to, co nyní platí zejména o situaci na Ukrajině a amerických provokacích proti Číně. Max Blumenthal z Grey Zone se nedávno obrátil na Radu bezpečnosti OSN o nebezpečí akcí USA na Ukrajině a zeptal se. Dočkáme se dalšího povodu Douma, tentokrát v Záporoží? Proč to děláme? Proč eskalujeme jadernou likvidaci tím, že zaplavujeme Ukrajinu pokročilými zbraněmi a sabotujeme jednání na každém kroku? Finian Canningem právě vyvolal přízrak termonukleární katastrofy iniciované americko-ukrajinským útokem pod falešnou vlajkou na záporožskou jadernou elektrárnu. Můj článek tedy nebyl nijak neobvyklý, kromě mého soustředění na ponorky Trident. Když jsem si navzdory svému lepšímu úsudku přečetl reakce některých komentátorů na můj článek na několika webových stránkách, kde byl můj článek zveřejněn, byl jsem zaskočen, když jsem si přečetl následující a všechny důkazy jsou mé. Stejně jako mnoho jiných boomů je Edward Curtin chycen v nukleárním teroru, zatímco vidíte, že velká část mladé generace začala akceptovat masivní důkazy, že Hiroshima a Nagasaki byly chemicky bombardovány jako Tokio a jaderné zbraně s největší pravděpodobností vůbec neexistují. Deset údajných jaderných mocností měl důvody ke společnému podvodu, stejně jako globální tajná dohoda o covidu a vakcínách. Takže jde o to, Ponorky s nukleárními zbraněmi křižují světové oceány přes 60 let, tedy zpět do doby, kdy se nás pokoušeli vyděsit kubánskou raketovou krizí. Během větnamské války jsem byl na rychlé útočné ponorce. Můj přítel dostal službu boomerů. To jsou ty, které nesou rakety. Jsou tam pro parádu? Nepoužijí je? Ano, pro každý případ by měly být mezinárodně zakázány, ale stejně jako u norimberských procesů a zásad to zdaleka nekončí. Budeme muset vytvořit vlastní nový světový řád. Takhle končí svět, takhle končí svět. Takhle svět končí. Ne bouchnutím, ale zakňučením. Pod vánočním stromkem nová americká jaderná bomba B-6112: Hlasuji pro Ránu. Atoma je přehnaná. Realita je taková, že příliš mnoho lidí přežije třetí světovou jadernou válku. V podzemních bunkrech stále zbude příliš mnoho zbytečných jedlíků a psychopatů, bez ohledu na to, kolik jaderných zbraní vyhodíme. Stejně jako Černobyl se vyvine pouze v ráj pro zvířata, domorodce a bezdomovce na potravinové lístky, zatímco my výjimeční budeme 50 let trpět podzemním životem, aniž bychom viděli přirozené světlo. Globální virus a pro dvojité pojištění združený VAX bude mnohem účinnějším nástrojem k čištění špíny a dvojnásobného zisku akcionářů. Milí Ede, ty mořské příšery jsou skutečné jako atomovky. Další z elikních hoaxů. Slyšet, že žádné jaderné zbraně neexistují a nikdy nebyly, dozvědět se, že někteří ve svém obětí nihilismu doufají v jaderný holokaust, číst, že jaderné zbraně nebudou nikdy použity, protože existují jen pro parádu. No to alespoň potvrdilo mé podezření, že mnozí, kdo komentují články, jsou buď blázni, trolové nebo obojí. Někteří pravděpodobně nemají nic lepšího na práci, než informovat spisovatele, jak se mílí. Vyděsilo mě to. Zajímalo mě, kolik z milionů mlčících myslí podobně nebo přijali beznaděj jako způsob života, pocit, že nemají žádnou moc, protože to do nich bylo vtloukáno od narození. Dlouho jsem si myslel, že kulturní normalitu lze chápat jako využití svobody k vytvoření vězení, cely, ve které se člověk může přesvědčit, že je v bezpečí, protože úřady zřídili posvátný deštník, který ho ochrání před apokalyptickým prudkým deštěm, nikdy si nemyslí, že spadnou. Výzkumné středisko PF nedávno provedlo průzkum americké veřejnosti ohledně jejich 16 největších obav. Jaderná válka mezi ně nepatřila. Bylo to, jako by jaderné zbraně neexistovaly, jako by byly pohřbeny ve sklepě veřejného povědomí, jako by moto Alfreda Newmana z Met bylo národním heslem. Co? Dělám si starosti? Není pochyb o tom, že více Američanů si je vědomo hrubé veřejné podívané, kdy si Joe Česnat nadspal ústa 65 párky v rohlíku za 10 minut, než šílené eskalace Bidenovy administrativy směrem k jaderné válce na Ukrajině. Žijeme v Society of the Spectacle od Guy Deborda. Přestože psal před lety, slova Ronalda Langa znějí dnes po tolika letech nekonečné propagandy, ničení lidských zkušeností vedoucích k destruktivnímu chování a neúnavnému zmenšování lidských bytostí do stavu strojů ironicky prozíravě. V tomto okamžiku historie jsme všichni chyceni v pekle frenetické pasivity. Ocitáváme se v ohrožení vyhlazením, které bude oboustrané, které si nikdo nepřeje, kterého se všichni bojí a které se nám může jen tak stát, protože nikdo neví, jak to zastavit. Existuje jedna možnost, jak to udělat, pokud dokážeme pochopit strukturu tohoto odcizení nás samotných od naší zkušenosti, naší zkušenosti s našimi činy, našich skutků od lidského autorství. Všichni budou plnit rozkazy, odkud přicházejí, vždy od jinut. Je ještě možné obnovit náš osud z pekelné a nelidské osudovosti? To je klíčová otázka nyní, kdy uplynulo více než 50 let od doby, kdy Lang napsal tato slova do své dnes již klasické knihy Politika zkušeností. Tehdy řekl, což je dnes exponenciálně pravdivější, že stroje se jí stávají lepšími ve vzájemné komunikaci než mezi lidmi navzájem. Mluvit o hlubokých věcech se pro mnohé stalo pasé. Pokud se nezačneme bát a nemilujeme stroje, jsme dříve nebo později odsouzeni k záhubě. Je pravděpodobné, že dříve. Jaderné zbraně jsou velmi reálné, jsou připraveny k letu. Pokud budeme i nadále žít v popíjání šílenství těch, kteří provokují jejich použití, a přitom klidně prosazovat politiku prvního úderu, jak to dělá americká vláda, jsme horší než blázni, jsme sebevrazy. Jak nám řekl Daniel Ellsberg, nečekejte, až bomby skutečně padnou. To už bude pozdě. Není pochyb o tom, že než může dojít k jaderné válce, musíme se normálně zvláznit. Udělejme z těch několika protestních hlasů v divočině výkřiky stovek milionů. Skoncujte s jadernými zbraněmi dříve, než oni skoncují s námi. Přestaňte nyní eskalovat válku na Ukrajině. Uzavřít mír s Ruskem a Čínou hned. Existuje taková věc, že je příliš pozdě. Řekl Martin Luther King 4. dubna 1967, rok předtím, než byl zavražděn v rámci spiknutí americké vlády: Dnes máme stále na výběr nenásilné soužití nebo násilné vyhlazení. Jako druhý je tu zvědavec. Červené linie a opotřebovávací válka. Tento článek původně vyšel na portálu katehon.com. Západ nadále analyzuje průběh války na Ukrajině a navrhuje různá řešení. Současně zřejmá nejistota v hodnocení situace. Například publikace po samitu NATO když jsme již ve válce s Ruskem upozorňuje na obavy z možného použití jaderných zbraní. Kromě toho se vyjadřuje znepokojení nad tím, že není jasné, kde se nacházejí červené linie pravidelně zmiňované ruskými představiteli. Uvádí se, že je sotva náhodou, že se ruská retorika ohledně použití jaderných zbraní vystupňovala v době před samitem. Putin prohlásil, že Rusko přesunulo jaderné zbraně do Běloruska a ministerstvo zahraničí předložilo řadu velmi nepravděpodobných podmínek pro jejich stažení, například stažení všech amerických vojsk z Evropy. Objevilo se i další tvrzení Sergeje Naryškina, šéfa SVR, že Ukrajina vyrábí takzvanou špinavou bombu, pravděpodobně ve snaze prosadit verzi pod falešnou vlajkou provládní bulvární deník Komsomolska je ja pravda naznačil, že v souvislosti s nárůstem nejaderných sil na to si Rusko vyhrazuje právo odpovědět, a to i jadernými zbraněmi. Autor poznamenává, že by nebylo moudré ignorovat ruské signály o možném použití jaderné síly a je možné, že Rusko považuje reakci Západu za potenciální slabost, případně se snaží proskoumat ochotu samotného NATO použít jaderné zbraně. Může jí také o pokus vytvořit budoucí rámec pro praktické bezpečnostní diskuze. Vzhledem k tomu, že Rusko v únoru 2023 pozastavilo platnost nové smlouvy START, neexistují v současné době žádné smlouvy o kontrole zbrojení, které by byly základem jaderné bezpečnosti v Evropě. To vyvolalo vážnou debatu mezi akademickou obcí v Rusku i na západě. Diskuze o jaderných zbraních a jejich přesunu do Běloruska prý mohou představovat spíše nástroj zahraniční politiky než skutečnou ochotu k eskalaci na nejvyšší úrovni. Přesto je pro Západ obtížné pochopit, kde jsou červené linie Moskvy a tak Západ zvažuje jen několik možností a jednou z nich je i jaderná otázka. Jak však sami přiznávají, je obtížné brát ruská zahraničně politická prohlášení za Bernou minci. Údajné cíle totiž představují množství osobních zájmů a často si konkurujících a protichudných cílů. Dále za předpokladu, že Rusko skutečně věří, že ve válce s NATO, pak by se mělo naléhavěji diskutovat o tom, co bude Západ s Ruskem dělat dál. Současné komuniké na to opakovaně zmiňuje Rusko jako nejvýznamnější a nejpřímější hrozbu světovému řádu a mezinárodní bezpečnosti. Nebyla zde však žádná zmínka o tom, zda od začátku války došlo k nějakému kolektivnímu zlepšení v chápání Severoatlantické aliance toho, co si Moskva myslí, ať už o NATO, o podmínkách jaderné války nebo o tom, kde by mohly ležet její další červené linie. Pokud odpověď zní, že nedošlo k žádnému zlepšení, zdá se, že neexistuje žádná schoda na tom, jak by se to mohlo změnit v dlouhodobém horizontu a jaké praktické důsledky by to mělo pro vojenské výdaje nebo stanovení priorit zdrojů. Celkově se projevuje nedostatečné pochopení ruského jednání a toho, co lze od nás očekávat. Na jedné straně je to dobře. Ale na druhou stranu, jak můžeme vysílat signály Západu, když nereaguje na oficiální prohlášení? Jedinou možností, která nám zbývá, je demonstrovat nebo použít sílu. Mezitím, co se retorika a rozhodnutí na to poněkud rozmazávají, podle Centra pro strategická a mezinárodní studia ve Washingtonu probíhá opotřebovací válka. V této válce se Západ snaží způsobit ruskou porážku. Nedávná studie vypracovaná na náklady evropského vedení Pentagonu uvádí, že od začátku války na Ukrajině spojené státy a jejich spojenci vyvíjejí soustředěné úsilí na podporu Ukrajiny poskytováním vojenské pomoci a uvalováním sankcí na Rusko. Vojenská pomoc se soustředila na poskytování vojenského vybavení a sdílení zpravodajských informací o rozmístění ruských vojsk. To mělo nejbezprostřednější a nejviditelnější účinek, neboť poskytlo Ukrajině prostředky k rychlé modernizaci vlastních ozbrojených sil a k důrazné konfrontaci s ruskými silami, což vedlo k vážnému vyčerpání ruských vojenských kapacit a k mimořádně vysokým ztrátám na vybavení. Sankce měly rovněž přímý dopad na ruskou obranou výrobu, neboť dramaticky přerušily ruské dodavatelské vazby, ačkoliv jejich přímé účinky jsou hůře rozpoznatelné. Dále se uvádí, že dohromady to vytváří příležitost pro ukrajinské síly obnovit protiofenzívu, i když není jasné, jak dlouho tato situace potrvá. Rusko reaguje na obou frontách a snaží se omezit další úbytek sil a obejít sankce. Tam, kde je to možné, snižují ruští vojenští velitelé tempo operací na Ukrajině, stahují se na obrany schopnější pozice, upravují taktiku a omezují spotřebu munice. Stejně tak ruští vojenští velitelé přijímají mimořádná opatření ke zvýšení obrané výroby a doplnění svých ozbrojených sil. Kvůli sankcím to zahrnuje vyřazení vybavení ze sovětské éry ze skladů a nákup bezpilotních letounů z Číny a Iránu. V podstatě se nyní odehrávají dvě oddělené bitvy o opotřebení, obě zuřivě vedené mezi Ruskem na jedné straně a Ukrajinou a jejími západními spojenci na straně druhé. Je příznačné, že se zde uznává západní koalice na straně Ukrajiny, Zatímco Rusko jednoduše nakupuje potřebné vybavení od Iránu a Číny. Jistě, zpráva zjevně zkresluje realitu ve prospěch Ukrajiny, i když si všímá významných ruských kapacit, jak výrobních, tak například tisíců tanků v zakonzervovaném režimu. Uvádí se také, že se Rusku podařilo udržet dostatečný počet platform REB pro udržení operací na ztrátám na Ukrajině, ačkoliv Západ nemá k dispozici úplné údaje ani o dostupných počtech, ani o ztrátách. Zpráva uvádí, že Moskva zatím prokázala schopnost udržet své úderné schopnosti v místě působení na značným výdajům na své nejlepší frontové rakety Kaliber KH-101 a Iskander. To vedlo k omezení používání těchto konkrétních systémů, ačkoliv Kreml si možná ponechává některé z nich v záloze pro jiné nepředvídané události. Přechodem na rozmanitější kombinaci divizních raket, hypersonických zbraní, bezpilotních prostředků se Kremlu podařilo udržet operace v této oblasti, avšak za cenu snížení kvality a výkonnosti. Zpráva předcházela nedávným masivním útokům s použitím zmíněných raket. Je pravděpodobné, že přesné údery proti cílům na Ukrajině změní názor autorů, i když ti tvrdí, že Rusko bude mít problémy se zvýšením výroby nových raket kvůli sankcím a kapacitním omezením. Pak je tu zpráva, pravděpodobně pro Kijev, jak pateticky tvrdí, že rozsáhlá západní vojenská pomoc výrazně posílila schopnosti AFU. V důsledku toho se rovnováha sil ve válce postupem času změnila ve prospěch Ukrajiny. Nejdůležitější je, že AFU se rychle blíží paritě, pokud jde o palebnou sílu a získala určité výhody oproti Rusku, pokud jde o manévrovací schopnosti. To vytváří pro Ukrajinu příležitost převzít iniciativu a v další fázi války přejít do ofenzívy. Není však jasné, jak dlouho bude tato příležitost trvat, než úsilí Ruska o doplnění zásob a obnovu svých sil začne přinášet ovoce. Zde se analytici zjevně mílí, neboť neúspěchy ohlášené proti ofenzívy již zaznamenal i západní tisk. Dočasně se podivně usuzuje, že vleklý válečný konflikt na Ukrajině spolu s velkými státami na personálu a vybavení pravděpodobně omezí schopnost Kremlu vést rozsáhlé konvenční vojenské operace vysoké intenzity v jiných oblastech. Při nejmenší v nejbližší době. Přesněji řečeno, značné ztráty obrněných vozidel a dělostřelectva, které Rusko na Ukrajině utrpělo, stejně jako rostoucí nedostatek munice, budou pro Moskvu stále obtížnější rychle nasadit dobře vybavenou a významnou složku pozemních sil, srovnatelnou s tou, kterou použila v rusko-gruzínské válce v roce 2008. Kreml si však pravděpodobně stále zachovává dostatečnou schopnost vést určité stabilní a expediční operace omezeného trvání, rozsahu a dosahu. Ačkoliv bylo již dříve řečeno, že na obou stranách se vede opotřebovávací válka, jak si se nebere v úvahu omezenost ukrajinských schopností a jejich ztráty? Samozřejmě třeba vzít v úvahu nejen nasycení kijevského režimu západní technikou, ale také instruktory a žoldáky, včetně zkušených profesionálů ze soukromých vojenských společností. Přesto je ve zprávě patrný jednostranný přístup. Přesto stojí za to věnovat pozornost doporučením zprávy, protože některé z tam uvedených možností Představují hrozbu nejen pro ruskou armádu, ale i pro civilní obyvatelstvo. Za prvé, pokračovat v dodávkách tanků, obrněných vozidel, dělostřelectva a přesné munice ukrajinským silám, v množství nezbytném k zajištění a udržení manévrovací a palebné převahy nad Ruskem a k vytvoření podmínek pro brzké příznivé ukončení války. Za druhé, Zvážit udělení práv ukrajinským výrobcům na využívání vybraných západních technologií pro licenční výrobu vybraných zbraňových systémů, dílů a nebo munice nezbytných pro pozemní válku na Ukrajině. Za třetí, zaměřit západní vojenskou pomoc na znehodnocení ruského dělostřelectva což by pomohlo přerušit cyklus opotřebovávání, včetně protibaterijních radarů, leteckého průzkumu a bezpečných sítí bojového prostoru. Za čtvrté poskytnout platformy k potlačení ruské REB a systémy protizdušné obrany, které pomohou ukrajinským bezpilotním letounům a munici volně manévrovat ve vzdušném prostoru kontrolovaném Ruskem. Za páté, posílit ukrajinské schopnosti boje proti bezpilotním letounům pomocí prostředků proti vzdušné obrany a REB krátkého dosahu, aby se přerušil řetězec porážek ruského dělostřelectva. Posílit ukrajinské sítě protizdušné a protiraketové obrany s cílem udržet pásmové krytí proti ruským bojovým letounům a udržet vysokou úroveň opotřebení ruských raket dlouhého doletu a bezpilotních letounů, ačkoliv to bude trvat dlouho a bude to vyžadovat soustředěné úsilí o zvýšení západní produkce. Za sedmé, odstranit mezery v sankcích, které umožňují dodávat do Ruska civilní bezpilotní letouny pro použití v konfliktu na Ukrajině, zejména bezpilotní letouny DJI čínské výroby, které Rusko hojně využívá, i když je třeba přiznat, že to bude obtížné vzhledem k mnoha stávajícím distribučním kanálům. A za osmé, zpřísnit kontrolu vývozu a vymáhání práva s cílem zablokovat transfer vysoce kvalitních mikročipů používaných v ruských platformách REB, a to i prostřednictvím nelegálních kanálů. Je zřejmé, že některé z těchto návrhů již byly odsouhlaseny a na dalších se pracuje, takže Rusko musí zvýšit palebnou sílu, aby potlačilo všechna logistická centra, Opravárenská a výrobní místa vojenské techniky a munice a rozmístění ukrajinských vojáků a žoldnéřů. A teď tu mám slovenskou iskru, která píše: Moskva zavádí digitální rubl. Proč? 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 Od 1. srpna funguje v Rusku v testovacím režimu tzv. digitální rubl. Co to je, jak se liší od módních kryptoměn a proč se Rusko rozhodlo zavést tuto alternativní formu finančního vypořádání? Ruští finančníci tvrdí, že tím ochrání domácí měnu, vklady obyvatelstva, převody peněz, obchodní operace a zejména se zahraničními partnery. Finanční analytici hovoří o jakési třetí formě, ani hotovost, ani kryptoměna. Na internetových stránkách Centrální banky Ruské federace se doslova hovoří o digitálním rublu. Nyní máme hotovost bankovky a mince v peněženkách a bezhotovostní peníze uložené na bankovních účtech na kartách. A kromě nich se objeví třetí forma digitální. Analytici domácích médií vysvětlují, proč ke změně dochází. Ministerstvo vedené Elvírou Nabibulinou si novinku pochvaluje a vyzývá lidi, aby se nebáli změn. Občané si budou moci samostatně vybrat, jakou formu rublu budou používat hotovostní, bezhotovostní nebo digitální stejně jako to dělají nyní. Volba je zcela na každém jednotlivci. Zároveň platí, že pokud vám někdo převede digitální rubly, můžete si je kdykoliv okamžitě převést na svůj bankovní účet a následně si v případě potřeby vybrat hotovost z bankomatu nebo na pokladně banky. Obecně zní popis digitálního rublu velmi podobně jako jakýsi hybrid kryptoměny a bezhotovostního styku. Jaký je ale ve skutečnosti? Tato třetí forma ruské národní měny má svýše uvedenými způsoby vypořádání a placení některé společné rysy. Digitální rubl je pouze programový kód, který jej činí podobný bitcoinu a dalším kryptoměnám, ale jsou zde i zásadní rozdíly. Všechny tyto kryptoměny nejsou ničím kryté a zajištěné a lze je těžit v libovolném sklepě, ale digitální rubl vydává Centrální banka Ruské federace a je krytý všemi jejími rezervami stejně jako běžný, jak rusové vtipkují dřevěný rubl. Směný kurz ruského rublu, ať už běžného, bankovky, kovové, anebo v uvozovkách dřevěné, anebo digitálního bude stejný. Pokud bude někdo obchodovat s digitálním rublem, bude si muset otevřít speciální peněženku na platformě Centrální banky Ruské federace, což je další rozdíl proti decentralizované kryptoměně. A rozdíl mezi digitálním rublem a bezhotovostními penězi spočívá v tom, že první z nich emituje Centrální banka a zavádí je přímo do ekonomiky, čímž obchází systém komerčních bank. Proč tedy bude nutné vytvořit v Rusku tuto třetí formu národní měny? Zmínky o jistém digitálním rublu se v tisku objevily již v roce 2020. V důsledku pandemie se práce na projektu zpomalily, ale dnes se opět rozběhly. Je zcela zřejmé, že je to v důsledku západních sankcí, které uvalily na ruské zahraničně obchodní aktivity přísná omezení. Od roku 2014 po anexi Krymu Rusku vyhrožují, že odpojí bankovní systém od systému SWIFT, což se již částečně stalo. Před několika dny se pod sankce USA dostal systém finančních převodů Unistream, stejně jako národní provozovatel kazašské pošty Kaspod a kazašská banka Freedom Finance Bank a uzbecká banka Hulk Bank a Mortgage Bank, které byly nuceny pozastavit spolupráci se svými ruskými protějšky. Vzhledem k tomu, kolik peněz migrující pracovníci ze Střední Asie posílají domů prostřednictvím těchto bank, jde o velmi citelný úder, který může mít daleko sáhlé důsledky, a to nikoli pro ruské banky, ale pro kazašské, uzbecké a další banky. Digitální rubl se může stát jedním ze způsobů, jak tento naléhavý problém přes hraničních plateb řešit. Národní digitální měny, emitované centrálními bankami těchto zemí přímo, bez přímé účasti komerčních bank, budou moci vzájemně komunikovat při vypořádání prostřednictvím společné platformy. Negativní dopady a nezdravý zájem třetích stran o finanční záležitosti jiných lidí se tak minimalizují. Digitální měna může mít také funkci cílené kontroly jejího používání. Každý takový rubl má unikátní programový kód, který umožňuje jeho obarvení, podobně jako bankovek v bance, které se nešťastní lupiči snaží vykrát a následně ukradené peníze použít. V praxi by to mělo vypadat následovně. Vláda vyčlení z rozpočtu určitou částku peněz na konkrétní projekt, například na výstavbu silnice v nějakém regionu. Někdy se stane, že některé drobky uvíznou na rukou nepoctivých zprostředkovatelů a dodavatelů. Investují se do nákupu luxusních nemovitostí a dalších požitků sladkého života, ale výstavba těchto silnice jaksi spozdí. S digitálním rublem to nepůjde, protože u každého z nich je možné sledovat účelné využití. Mnozí finanční experti to považují za skvělý nápad. Plusy a minusy samozřejmě nejlépe ukáže praxe. Zatím se s realizací této protikorupční varianty nespěchá. Centrální banka Ruské federace plánuje celý systém nejprve důkladně otestovat. Odborníci tvrdí, že nový systém bude mít mnohem více kladů než záporů a poukazují na jeho potenciál a perspektivu. Podle nich to bude další hřebíček do rakve dolaru. Na to předchozí navážeme parlamentními listy. Po Slovensku i Rakousko. Právo platit v hotovosti zamíří do ústavy. Lidé mají mít právo platit v hotovosti. A dokonce by toto právo mělo být zakotveno přímo v ústavě. Tak právě s touto myšlenkou v těchto dnech přišel rakouský kancléř Karel Nehammer. Po Slovensku jde tak o další unijní zemi, kde se o podobné změně ústavy začíná intenzivně mluvit. Kapesné pro dítě, železná rezerva doma, peníze v peněžence pro všechny eventuality, jen v Rakousku se z bankomatů každý rok vybere 47 miliard eur a v průměru každý Rakušan nosí 102 eura v hotovosti. Hotovost hraje důležitou roli v našem každodenním životě a proto jsem jako kancelář této republiky zavázán zajistit, aby hotovost byla ústavně zajištěna jako platební prostředek, uvedl na sociální síti rakouský kancelář Karl Nehammer který tak reagoval na sílící kritiku obyvatel našeho souseda na to, že z mnoha obcí mizí bankomaty a tím i možnost vybrat si hotové peníze. Není tak vyloučené, že také Rakousko se vydá cestou, kterou se před několika měsíci vydalo Slovensko. Tamní parlament totiž už schválil změny ústavy, do které zakotvil právo platit v hotovosti. V České republice zatím tuto myšlenku prosazují pouze svobodní. Ti dokonce pod petici volající po zachování České koruny schromáždili již tisíce podpisů. Naše snaha nesměřuje k zavedení povinnosti přijímat hotovost ze strany soukromých subjektů, ale proti tomu, aby nás naše vláda nebo EU mohli legislativními kroky připravit o tento bezpečný a diskrétní platební prostředek, zdůraznili Bor Vondráček, předseda Svobodných. Snaha zavádět CBDC digitální měnu na území Evropské unie je dnes velkým rizikem. Svobodné to znepokuje zvláště proto, že zejména východní režimy jsou v tomto průkopníky a například v Číně se prostřednictvím digitální měny snaží převychovávat občany dodal Vondráček. K tomu jen dodám. Jestliže pan Libor Vondráček řekne A, musí také říci B. Budu citovat. Svobodné to znepokojuje, zvláště protože zejména východní režimy jsou v tomto průkopníky a například v Číně se prostřednictvím digitální měny snaží převychovávat občany, dodal Vondráček. Nějak milý pan Vondráček zapomněl na hlavního propagátora digitální měny, toho šmejda, co stojí v čele Mezinárodního ekonomického fóra jménem Klaus Schwab a pochopitelně jeho noh sledy. Stačí se podívat, jak se zachoval jeden z jeho žáků, jistý Jacques Trudeau, toho času kanadský premiér při stávce kamionáků a už to zkouší v Austrálii, Brazílii a Bůh ví, kde ještě. Pokud má někdo potřebu si kopnout a zcela oprávněně do Číny, tak nechť nakope i těm ostatním, kteří dělají to též. Nebo snad pro předsedu svobodných také platí, když dva dělají to též, není to to též. Protože pak si mohu celkem oprávněně myslet, že patří do stejného globalistického stáda, které chce pomocí digitálních peněz nejen vychovávat občany, ale zejména je ovládat. A se svou dávkou domlína přichází defense. Komoušů v plodný týden. Funguje to podle očekávání. Ryba smedí od hlavy, a když je hlavou země komouš, celá země bude brzy smedět komoušstvím. Komouši do posledního dechu. Soudce Fremr se jako mladý 30 letý soudce vyznamenal v roce 1988. Při boji proti nepřátelům socialistického státního a společenského zřízení, když exemplárně odsoudil skupinu pubertálních sígrů v takzvané kauze Olšanské žbytovi. Prvostupňové rozhodnutí v této kauze vynesl právě soudce Fermer, nynější favorit Komouše Pavla na ústavního soudce. V kauze bylo všechno, co občas sledujeme i v době nynější, kdy se tato výroba odsouzených provádí ve velkém a modernějšími metodami, totiž mediální masáž, demonstrativní odsuzování činu angažovanou veřejností, požadující exemplární testy a šedou eminencí v pozadí, v tomto případě STB. V dnešní době tuto roli hrají spolupracovníci policie. Zajímavé je sledovat velká média, skoro bez výjimky stojící na straně hradního komouše, se neobtěžovala svým konzumentům ani připodobnit, o co v této kauze šlo. Kauza se jmenuje po olšanských zbytovech proto, že tam obvinění měli poškodit náhrobky ruských a bulharských osvoboditelů, následně okupantů. Jednalo se o vandalství, kdy se dva ze tří obviněných napili a pak vyrazili do Prahy dělat bordel. STB se však rozhodla případ přifouknout, aby to dotáhli z běžného vandalismu na politicky hodnotnější záškodnictví. Při vyšetřování, které vedla STB, se ukázalo, že se obvinění dopouštějí další protistátní činnosti, například, že umístili na koleje kámen, který by ale nebyli z vůbec odnést, nebo že schodili z nuseláku výko od kanálu, které ale při jeho hmotnosti také nebylo snadné na místo dostat. Zajímavé bylo i složení skupiny obviněných. Dva z obviněných, Havelka a Mundok, byli skutečně něco jako postpubertální grázlové, ale alespoň něčeho z toho, co jim soud kladl za vinu, se skutečně dopustili. Nejasno bylo kolem třetího obviněného Alexandra Ereta. Ten totiž s Mundokem a Havelkou na Olšanských hřbitovech vůbec nebyl, ale žalobce a Pavlův oblíbený soudce si s tímto malým problémem poradili – Ereta tam zamontovali v jakési návodné a poradní roli. STB ho tam nejspíš potřebovala mít, protože skrze něj bylo možné do celé kauzy vestavět německý fašistický prvek a propojení okolních kapitalistických režimů, protože Eretovi rodiče zdrhli do Rakouska. A STB, aby potrhla, co je Eret za zrůdu, ho obvinila ze znásilnění a soulože s jeho sestrou, což soudce Fremer, beze všeho vzal za bernou minci, ač to sestra popřela. I jinak bylo nechutné, co tam Fermer předváděl. Na začátku soudního jednání přečítal soudce a kandidát na členství v KSČ Fermer dopisy rozhořčených údelníků a kolaborantského svazu proti bojovníků. Fermer lže, když tvrdí, že vůbec nevěděl, že do případu zasáhla STB, protože na někdejších stránkách spisu je razítko vyšetřovatele STB. Kdo by si chtěl počíst a seznámit se s judikatorní činností prezidentova kandidáta, nyní ústavního soudce Fremera, nechte neváhá vyhledat si rozsudek městského soudu v Praze ze dne 7. července 1988 spisová značka 3T7-88. Média, tedy rudé právo, dnes by to byly třeba seznam zprávy, rozsudek samozřejmě přivítala. Nezbývá, než se podivit nad tím, zda to v roce 1988 stálo Femerovi za to. Okolní komunistické režimy se hroutily, byla jen otázka času, kdy bude instrumentováno i zhroucení toho zdejšího a tak je otázka, proč si pan Souce vůbec spálil prsty. Nicméně i agent Pávek v té době odaně sloužil režimu a tak mezi nimi vlastně není rozdíl. Jak se souhrně říkalo, lidem jako Fermer, Pávek nebo Babiš, kádrové rezervy. Byla to další vývojová řada komunistů určená pro dobu, která přijde. Jazykově vybavená, s nepochybným vzděláním a totálně bez charakteru. A zafungovalo jim to. Nakonec i tak silně provládní, profízlovské a prohradní médium jako Forum24 naznačili, že je na tom něco přes čáru. A to už je co říct. Komouž Pavel na kandidatuře soudce Fermera trval i přesto, že obdržel dostatek kvalifikovaných podnětů o tom, že se nejedná o morálně přijatelného kandidáta. Nelze se tak ubránit dojmu, že to bude právě Fermerova flexibilita, která agenta Pávka oslovila a Pávek tak logicky předpokládá, že v novém koncipovaném ústevním soudu se pan soudce nebude zdáhat postavit se opět na stranu pokrokových sil. Otázkou je, aby to nakonec vyšlo. Něco mi říká, že Olšanské hřbitovy nebudou Fremerův jediný zářez. Aby ho pustili na takto prestižní kauzu, musel už při nějaké příležitosti předtím prokázat své odborné a morální kvality a to se nejspíš během následujících dnů provalí a pak je možné, že to sám zabalí pod tlakem veřejného mínění. Osobně si myslím, že je to teprve začátek a v následujících měsících a letech budeme ještě opakovaně svědky toho, jak komouš Pavel bude pumpovat kariérní komouše do dalších klíčových pozic komouš bez helmy. CNN Prima News zveřejnila video, na kterém se prohání hradní komouš na motocyklu. Pávek evidentně rajtuje na nějakém starším stroji vyrobeném ještě v době, kdy byl malý snaživý rozvědčík junior a z výfuku se tomu hulí, jako by to jelo na ředidlo. Je vidět, že to agent Pávek myslí s tou záchranou planety vážně. Na tom všem by asi nebylo nic překvapivého, On si celkově vyrazil dost na lehko, prý si jel jen nafouknout gumy, to jako pneumatiky, ne svoje kolegy ze školy. Video pořídil bdělý občan Bonzáček, eh, pardon, eh, teďka vlastně whistleblower, a anonymně ho dal k dispozici CNN. Opatřil ho následujícím soudružským komentářem. Přijel jsem, byl tady chumel lidí, pak skočil na motorku a vyrazil na hlavní. Pár lidí na to koukal a říkalo, kde má helmu, že by bez ní neměl jezdit. To je tak hezky komouší. Pár lidí na to koukalo, nelíbilo se jim to, tak jsem to musel napráskat, jenže ono to pak ještě pokračovalo. Nevím, jak jste na tom vy, mě je totálně uprdele, jak je ustrojený agent Pávek, když jezdí na motocyklu. Všichni víme, co je motocykl zač, že se na něm nosí helma a pokud má pro agenta pávka jízda na motocyklu bez helmy nějaký benefit, tak nechť si ho užije a pokud třeba nabourá nebo spadne a něco si udělá s hlavou nebo jinými orgány, tak ať si to užije též. Stejně tak, pokud hodlá po úrazu skončit jako slintající troska, která o sobě neví, třeba jako Joe Biden nebo ještě hůř. Existují lidé, co mají na starosti, aby se agentu Pávkovi nic nestalo. Říká se jim ochranná služba a ti dělají svoji práci skutečně skvěle. Asi mu je taky přiděli v Semantic Vision podobně jako tiskovou mluvčí. Jinak pokládám zprávu o Pávkově nehelně za úplně zbytečnou, zhruba stejně relevantní jako ta o želvě, která pokousala turistku. Totální komoušství následovalo, internetové diskuze se začaly plnit úvahami, zda rozvědčík spáchal přestupek či ne. Hlavní přestupkový orgán Česká televize rovnou o přestupku rozhodla a dále analyzovala, že podle zákona může motorkář v takovém případě dostat blokovou pokutu do 2000 korun. Ve správním řízení je to 1500 až 2500 korun, tedy pokud ovšem motorkář není prezident a nedisponuje přestupkovou indemnitou. Ministr dopravy Martin Kupka z ODS o věci s Pavlem hovořil při schůzce na Pražském hradě. Prezident se podle něj ke svému pochybení staví čelem. Patří k těm, kteří věnují bezpečnosti na motorce pozornost. Tohle nepochybně byla jenom konkrétní dílčí chyba uvedl. Hej, chápu to dobře, že minister jedná s prezidentem o tom, že neměl helmu. To neexistují jiná témata, například extrémně represivní novela silničního zákona, která zavádí trest tříletého zákazu řízení a pokuty v řádu vyšších desítek tisíc, a kterou Pavel zřejmě v následujících dnech podepíše. Společným úsilím médií byl silniční pirát nakonec napraven. Sáhl k obvyklé praxi, totiž odeslání částky ve výši pokuty nějaké z těch neziskovek, co se přiživují na dopravní represi a cucají peníze od státu na dopravně preventivní činnost. A tak byla Česhradního motoklubu obhájena. A já jen proč to mám takovou nehezkou pachuť? Komouž sebou táhne komoužství jako hovno na botě. No a nakonec jsem si nechal Nikolu Bornovou. Je Péťa Signalovič Fialenko nejhorším premiérem v naší historii? Hodně lidí v poslední době říká takovou ošklivou, nepěknou věc o našem skvělém ukrajinském premiérovi a nejoblíbenějším falešném profesorovi na planetě Péťovi Signalovičovi Fialenkovi. Prý je tenhle slušný a vzdělaný človíček naprostá příšera, která vede jakousi sfetovanou pěti demolici národní zkázy. Prý dělá vše, co může, aby zlikvidoval naši zemi a nakonec i nechal povraždit české obyvatele v naprosto nesmyslné válce za zájmy cizích oligarchů. Je to ale opravdu tak. Nejsme k Péťovi trochu nespravedliví. Vždyť se podívejte, co nám sliboval před osmi lety, ještě než mu designéři udělali hezčí vlásky, vybavili ho brejličkama, aby vypadal alespoň na IQ90 a dali mu pěknější obleček. Vždyť on mluvil tak hezky. Nevím, jestli Péťovi od té doby někdo stačil do hlavy mixér a udělal mu z mozku míchaná vajíčka, nebo jestli už tam ta vajíca měl tehdy a jen lhal, jako když tiskne brožurku na barmě. Jedno je ale jisté, aktuálně dělá Taška ve všem pravý opak toho, co sliboval. Ale určitě to myslí dobře a hlavně upřímně. Sám sebe Péťa samozřejmě prezentuje jako největšího myslitele a nejúspěšnějšího premiéra v historii Evropy. Média jako proti česká televize nebo seznam zvratky ho v jeho egomaniackých výtejstcích ještě nadšeně podporují, takže to musí být pravda. Podívejme se tedy, jaké úspěchy si Signalovič za svou krátkou vládu dokázal připsat a za které bude v budoucnu doufám náležitě odměněn. Peťánkovi zářezy Svojí rétorikou i akcemi nemilosedně táhne naši zemi do zničující války s nejnebezpečnější armádou světa, která by si nás při přímém střetu prakticky ani nevšimla. Signalovič to dělá zcela prokazatelně proti zájmům obyvatel naší země a zcela prokazatelně pro zájmy hrstky zahraničních oligarchů. A to je super, ne? Připravuje zrychlené přijetí eura, které v brzké budoucnosti čeká na prostý krach a my tedy ztratíme alespoň tu drobonkou ochranu před totálním kolapsem ekonomiky, kterou by dávala vlastní měna. Spolupracuje na zavádění fašistického režimu, tedy systému, ve kterém je státem podporována etnická nenávist, válečné štvářství, tvrdá cenzura a korporativismus, jde tedy ve šlépějích svého velkého vzoru, penisového hráče na piano a latexového homotanečníka jménem Hvězdička Elenský, zl je zakázáno. A podívejte se, k jakému ráji na zemi hvězdička Elenský svou zemi dovedl. To chceme také, ne? Krade naše peníze skrz dotační podvody na barmě, místním ženám, ale ty jeho natištěné brožurky určitě zachraňují životy. S Rakušanem přijali smlouvu, která k nám umožní masivně namigrovat tisíce lidí, kteří mohou přijít prakticky odkudkoliv. Pokud bychom se tomu vzepřeli, budeme muset za každého nepřijatého v uvozovkách Syřana platit do EU likvidační pokuty. Syřan je kódové označení pro jakéhokoliv hezky vonícího migranta z Afriky nebo Blízkého východu. Připravil Českou republiku olevný plyn, ropu i jaderné palivo a tím vyšlapal cestu ke krachu průmyslu. V zemi, která na průmyslu stojí, geniální strategie. Škodovka i čeští skláři posílají tisíce děkovných dopisů. Svojí retorikou nám dělá nepřátelé z cirka třech čtvrtin zemí světa. To, abychom se v budoucnosti opravdu nenudili a neměli se kam obrátit o pomoc. Pomohl naplno rozjet naprosto šílenou inflaci, kdy ty podstatné věci, jako potraviny, energie, paliva a bydlení, se zdražují i na několika násobek. Dokonce i ty dlouhé a správně zahnuté banány, které má z neznámého důvodu tak rádo prasátko pekary. Schvaluje a podporuje nákup nesmyslného, ale monstrózně drahého vojenského štrotu. Utrácí za něj stovky miliard v době, kdy podstatná část obyvatel naší země přemýšlí, jestli vůbec zaplatí základní energie a potraviny. Budeme v budoucnu místo rohlíků chroupat obsahy kazetové munice a ulomené podvozky ze stíhaček F-35? Uvidíme. Úboze okradl důchodce, tedy lidi, kteří vybudovali tuto krásnou a relativně bohatou zemi, kterou teď on s tím rozkošným úsměvem idiota devastuje. Ušetřené peníze okamžitě nadspal zahraničním oligarchům z vojensko-průmyslového komplexu, protože ti chudáci si potřebují nakoupit nějaké další jachty a letadla, všechny určitě s nulovou uhlíkovou stopou, že ano. Neustále vysílá jakési signály, ať už to znamená cokoliv. Z vesmíru si ale pro něj zatím ještě nikdo nepřiletěl. Škoda. Mohli by si ho odnést a on by místo naší země mohl vést do utopie nějakou mimozemskou civilizaci. Většina obyvatel České republiky by se o něj se šediváky určitě ráda podělila. Pomohl protlačit okupační smlouvu, díky které si u nás americká armáda bude moci dělat taška cokoliv, co bude chtít včetně rozmístění jaderných zbraní, čímž se vytvoří z naší země prioritní cíl pro jaderné údery z Ruska a Číny. Za to vše samozřejmě nakonec zaplatí běžní obyvatelé, tedy vy. Ale možná je to jen součást jeho geniální strategie, sice nás připravil o levné topení, ale zase nám zajistil potenciální zahřátí se v mnohem výhřevnějším nukleárním ohni. Každé ráno, si vytírá zadek českou ústavou, ale to je jen spekulace, možná do ní jen smrká nebo na ní močí. Těžko říct, co za stimulanty tu jeho bandu krom kokainu pohání. Chystá se zničit poslední zbytky demokracie pomocí korespondenčních voleb. Pokud jim to vyjde, budou u moci na jedno furt. No umíte si představit lepší budoucnost než tu, ve kterém zbytečkům naší prozářené populace bude pan profesor Péťa pomocí karatistických gest přednášet o evropských hovnotách ještě v roce 2050. Dále likviduje české zemědělství především podporou vybíjení českých chovů hospodářských zvířat, protože zvířátko prdí a mají tyhle ty chřipečky, což dokazují ty super spolehlivé PCR testy, které se tak osvědčily během pandémie koko ko, ko, covidu. Tohle snad ani není třeba zmiňovat. Likvidace potravinové soběstačnosti už běží dlouho, však oni si najdou cestu, jak do nás ten strašlivě zdravý hmyz dostat. Hmyzí chytin do každého žaludku. Ale to Péťovi nestačí, ne, ne, Nesmírně odolní a apatičtí Češi pořád nějak přežívají a tak tenhle zrádce dostal od svých pánů další úkol – rozprodat naše litium a způsobit gigantickou ekologickou katastrofu v západních Čechách. No paráda. Musím přiznat, že seznam Péťovo úspěchů za pouhý rok a půl jeho úspěšné vlády je doslova dechberoucí. Opravdu mě samotné se z tohoto seznamu fakt těžce dýchá. Ten korunovaný profesor popletologie, pardon, politologie, je opravdu člověk na svém místě. Pokud tedy na celou věc koukáte optikou člena nadnárodní mafie parazitů, kteří chtějí z naší země vydolovat i ty poslední zbytečky bohatství a nakonec její neposlušné obyvatele vylikvidovat jako obtížný hmyz. Ti poslušní obyvatelé se pak samozřejmě budou moc dobrovolně smísit s nachystanými migranty a vytvořit novou populaci ještě poslušnějších lepší lidí. Není se co divit, že se Fialenko stal zcela nejoblíbenějším vůdcem na celé planetě. Od minulého roku si Péťa v oblíbenosti polepšil o 3% a poskočil ze svělých 22% oblíbenosti, ty stačily na druhého nejhoršího politika na planetě, na úžasných a bezprecedentních 19%. Náš skvělý čur prezident se tedy posunul na místo nejhoršího měřeného politika na zemi. Gratulky. Už mu nedokáže konkurovat ani nenáviděný Emmanuel Macron nebo Mark Rutte, kteří podle všeho vypadli ze stejného globalistického zadečku a provádí velmi podobnou otrockou politiku. Mimochodem, obliba Putina se stabilně pohybuje kolem 82% neschvaluje ho 15%, což jasně znamená, že jde o nejméně oblíbeného politika na světě, tedy alespoň v optice moderních západních datových novinářů a podobné retardované svoloče. Takže hurá do totálního krachu země, plné toxického prachu v ovzduší, s cizí armádou na svém území a krůčkem od zničení jaderným ohněm. Na závěr jen podotýkám, že celý tento článek samozřejmě byl jen ironií a já vroucně s tím všechny ty skvělé evropské hovnoty, které nám lidé jako Signalovič Fialenko, prezentující jako to nejlepší pro budoucnost lidstva, sebevražedný green dealismus, digitální koncentrák, obchod s dětskými orgány, pojídání hmyzu, systémovou pedofílii, korporátní fašismus, genderismus, vývoj a používání biologických zbraní, mučení politických a válečných zajaců, přešívání dětí, okrádání důchodců, depopulace pomocí toxických šmakulát, potraty do devátého měsíce těhotenství, snadné eutanázie na přání, politické vraždy, skapalňování mrtvých na hnojivo, majdany, Války, genocidy, etnickou nenávist a tak dále. Prostě všechny tyhle super a pokrokové věcičky, které nám ti úplně nejlepší světovaní psychopaté tlačí do hlav jako nové hodnoty a jedinou správnou cestu k novému světovému řádu. Nebudeme nic vlastnit a budeme šťastní. Postscriptum. Poslední odstavec byl samozřejmě také ironický a nic to neschvaluji. A teď se v tom vyznejte, kluci moji policejní, kteří mě tak rádi sledujete. A jsme na konci dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Takže nakonec, tu mám citát, nakonec. Seneca řekl, bohatství je pro moudého sluhou, pro hloupého pánem. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou,